Výborně. Tak zastavíme se. Figurant si vystoupí ven, aby ho měl pes možnost. Tak, počekáme. Hezky ho necháme, aby se projevil. Teprve až se na vás otočí, po případě štěkne, tak se necháte vyprovokovat k tomu úniku. Vyprovokujete si ho k zákusu a potom mu dáte kousnout. Jo, on musí zjistit to, že v podstatě tady odsud mu nic nekvete, jo? Když se otočí na vaši stranu, zkuste se lehce pohnout, jo? Teď? Nevadí, ještě, počkáme. Teď? Zastavím se. A teď intenzivní akce, teď vás vyhnal, to je ono. Výborně. Tak, únik, opatrně. Šilíš daleko, jo, ještě jednou, šup hned. Výborně, zastavím. A dostane kousnout. V klidu, výborně. Fixace. To je ono, perfektní. Zase, i když chcete nacvičovat vyštěkání, chcete se zaměřit na vyštěkání, musíte začít u té první cihličky základové. A to je motivace. To znamená, musíte psa vyprovokovat do loveckého chování, po případě mu dát kousnout, nachystat ho a pak teprve můžete pokračovat dál. Protože z toho teprve to štěkání vychází. Jo? Bych chtěla dělat ty semináře. Tak, pomalu, opatrně, aktivně odebereme. Tak, dlouhý tah, odkopnu. Výborně. Na postroj hezky couvnu si dozadu. Počkám. Počkejte, až si štěkne. Jo. To je ono. Teď jste se nechali vyprovokovat, utečete pryč, to je ono, jej. Super, na ruku. Výborně, zastavím. A zase se necháte vyprovokovat. Uteču. Výborně. Zastavím. Uteču. Zastavím. A kousnu. V klidu. Výborně. Fixace. Bič. To je ono. Vážení, fixace neznamená, že tam stvrdnete jak I a nebude se nic dít. Fixace slouží pouze ke krátkému prověření toho zákusu a naučení toho psa. Jak vy tam zamrznete jak solný sloupy, tak v podstatě toho psa neprovokujete k tomu, aby pokračoval v jakékoliv. To je ono. To je přesně ono. Super, zastavím. Utíkám. Nechal jsem se vyprovokovat, perfektní, zastavím. Utíkám, teď proběhnu, jako bych mu chtěl dát kousnout, ale nedám. Výborně, dál, zastavím. A dáme mu kousnout. Dejte si pozor, je tam ta díra hned vedle psa, jo? Výborně, super! A ruka dolů. To je paráda. Cítil jste, jak to vůbec vy nemusíte řídit. Když opravdu nahrajete tu kořist, ten pes do vás střelí sám. Jo, teď jste to viděli naprosto jasně. Přesvědčil toho psa, že je kořist, která se dostala do jeho blízkosti. A okamžitě jste viděli, jo, jak ten pes zareagoval tím, že se snažil tu kořist ulovit. To je ten princip. Není princip strčit mu to do tlamy, není princip tam udělat nějakou pózu, je princip vyprovokovat ho k lovecké reakci.
Úplně perfektní. A zastavíme. Počkáme vteřinku, pochválíme ho, poplácáme aktivně. A teď mu to zvedneme pomalinku, pomalinku a pořádný odkop. Super. Jenom přidržím to kousací vodítko, přidržím kousací vodítko a jedem. Tak, šup, a teď teprve si couvněte dozadu kousek, stačí, výborně. Počkáme zase, až nás vyprovokuje. Přeběhnu. Výborně, zastavím. Přeběhnu. Zastavím. A dám mu kousnout. Stejně jako předtím. Bum, je to tam. Fixace. Strhne, odnese si. Úplně super. Výborně.